pojďme si to nejprve natrénovat. Teď to bude na nečisto. Tak já vás poprosím, aby jsme všichni teďkon, až já takhle mávnu, zakřičeli: stromečku, rozsvič se. Tak já mávám, pojďme. Stromečku, rozsvič se. To bylo asi málo. Já mávám. Výborně, to se nám povedlo. Stromeček na Palackého náměstí v Kutné Hoře nám už svítí a v tuto chvíli tady oficiálně začíná adventní období, které samozřejmě vyvrcholí vánočními svátky, a my vám všem moc děkujeme, že jste nám pomohli s rozsvícením stromečku.